Já se zroutím. Dokážeš si vůbec představit, jak to bolí? Je mi hrozně. Cítím se mizerně. No to přece ne. Nepřichází v úvahu. No tohle to je skandál. To Kriste, to jsou tlaky. Nechci, to nechci. Tak na tohle fakt nemám. Say something. Hráblo ti? Vůbec, ale vůbec tím nerozumím. Ty jsi za člověka. Teda na tvojí hlavě bych se jednou chtěla fakt podívat. A to se vy vůbec nejste v pořádku. Rozhodně doporučuji hospitalizaci na psychiatrii. Co jste to za lidi? Teď to nemůžete udělat, to není možné. Není buď je Magor nebo Svetovaný. Počumíš, jakou jsi udělal hovadinu, ty chytráku?